Dobrý den, vítejte na velkém sněmu Páničku a jejich koček. Začneme teda nejdřív od Petry s její kočanou. Takže ahoj, já se jmenuji Petra. Mám příjmení Kočková, jelikož právě kvůli tomuto příjmení jsem se rozhodla, že budu chovat kočky. Tato kočka se jmenuje Kočana. Překvapivé, že? Zrovna čeká miminka, vidíme to, jak je pěkně pustí učká, vypasená. Už kopou. No, je velice přátelská, je to taková barunka, jak vidíte. No, a mám ji prostě moc ráda. Jako počíte. Takže děkujeme. Doma samozřejmě víc koček, ale vzala jsem tu nejhezčí. Baronku, ano. Deriška. Tak, ano, potom tady máme slečnu Michelu s jejím spurným Vincentem. Je spurnej a jmenuje se Vincent. Se s ním někdy fakt na nervy, furt mi utíká. Tak, sklidni se. A jinak je fakt jako z dobrýho rodu a je hezký, jo. No, roztomilé, jak trošku divoké. No jo, je to v pubertě, chlapec, víte. Takový puberťák. Mohli bychom ho přihromnat tak 16 nám, to už kluci začínají dovádět, víte. No, tak děkujeme Vincentovi a jeho pánice Michale. A nyní se přesouváme kluci a velice útočnému Arnoštovi. Já jsem si Arnošta vzala, protože je to nejhnusnější kočka pod sluncem. Ano, je opravdu hnusný. Má úplně krásný takhle chlupy, jo. Když je postavíme, když ho vydrážíme. A velice nás se pere. Záběr zblízka. A povězte nám o jeho ocasu. Prý mu kousek chybí. Ano. To si vynáří chlupy, jo. Ale chybí, pojď vypadáš. No, velice živá kočka. Kocour. Ano. Chceš kocou? Je kocou. Děkujeme. A nyní poslední slečně Martině a jejímu Lancelotovi. Tak, toto je můj Lancelot, můj miláček. Rád si... rád se hraje, jak vidíte, až moc. Tak, rád se hraje s tím hřemenem. Možná to neslyšíte, ale on přede. Rád se chová, takže pro toho jako nemám náruči, no, nespolupracuje, vůbec to hrozně kreten. A jak vidíte, to tady má trošku černou pusu a koušeno. Vidíte, to je tady to mám od něj, jestli je vidět, což není, no. Je to prostě strašný hajzlík, no. Takže děkujeme všem majitelům, jejich mazlíčkům, kočkám a uvidíme se příště zase na sněmu koček. Nashledanou pro televizi Roveň Pavla Zimanová.